Česká Science Centra, tím i Techmania Science Center, vznikly přenosem dobré praxe ze zahraničí. Tato centra, zejména ve vyspělém světě, fungují desítky let. Zeptali jsme se osobností Plzeňského kraje, co pro ně představuje Science Center, které znají, tedy Techmania Science Center. Fakulta aplikovaných věd se zabývá výzkumem a vzděláváním v oborech matematika, fyzika, kybernetika, informatika, geomatika, mechanika a stavitelství. A jako takový máme samozřejmě zájem o propagaci technického a přírodovědného vzdělávání. Součástí naší fakulty je Výzkumné centrum nové technologie pro informační společnost. Je to takzvané Evropské centrum excelence, kde se spojuje špičkový, základní a aplikovaný výzkum multioborového charakteru. Máme navázanou spolupráci se středními školami, kde studentům ze středních škol můžeme v rámci exkurzí ukázat toto výzkumné centrum, jeho vybavení a technologie, které se tam používají, ale potřebujeme je zároveň seznámit i s těmi základními fyzikálními, matematickými jevy, technickými přístroji. A v tom nám velice pomáhá Techmania. Podle mého názoru má Techmania nezastupitelnou roli ve vzdělávacím systému České republiky.